Takže ještě jednou ahoj všem, kteří se připojili do Open Source místnosti dneska. Blížíme se k úplnému závěru letošního OpenAltu, poslední přednáška. Řekl bych hřeb dnešního dne, který si pro nás připravil Josef a bude o podmenu jako náhradě za Docker. Ano, kontejnery jsou Linux, tak Josef, předávám ti slovo a můžeš začít. Dobrý večer, na vás tady. Takže Reza už představil dnešní téma, takže to bude tedy o kontejnerech. Tak, to si dám ještě nahoru. Čili si něco řekneme o podmenu, o jeho použití a jak je to s tou náhradou, pokud jde za ten Docker. Je to taková úvodní přednáška, abych namotivoval ty, kdo používají Docker, aby zkoušeli podmen, anebo ty, kdo ještě vůbec nepoužívají kontejnery, tak můžou začít používat kontejnery a ideálně můžou třeba rovnou začít používat ten podmen. Tak, já jsem teda Josef Jebavý, sportovec, filozof, živí mě IT, jsem konzultant nezávislý na volné noze, spravuju Linuxový servery, řeším DevOps, vývoj softwaru IoT, jsem členem sdružení GeekLab a příznivec OpenAltu a taky jsem teda členem OpenStreetMap.cz, která se zabývá podporou OpenStreetMap v Čechách. Kontejnerová virtualizace je v dnešní době velice populární. V principu to není nic nového, ale spopularizoval to Docker, takže tomu můžeme poděkovat za to, že kontejnery spopularizoval a řekl bych, že kontejnery, nebo přímo doslova Docker je takový buzzword, protože všichni chtějí kontejnery, kolikrát ani nevědí proč. Kontejnery jsou fajn, ale ne vždy to je dobrý řešení a často to třeba ani není nutné řešení. A pokud jde o ten Docker, tak může mít i nějaký nevýhody, nebo tam můžou být nějaké složitosti. A pak je otázka, proč ho zavádět, anebo jestli nepoužít nějaký jiný řešení, například právě ten podmen. Jak už jsem zmínil, kontejnerizace a kontejnery není nic nového. V Linuxu na to jsou různé řešení, které různě řeší tento problém. V podstatě kontejner se definuje jednoduše. Je to něco, co odděluje v IT tu aplikaci od toho zbytku a poskytuje tomu nějaký prostředky typicky omezený. A to je smysl té kontejnerizace. Docker teda kontejnery tak nějak z nich udělal mainstream a až buzzword. První vydání bylo někdy v roce 2013. No, aktuální verze je 20. Ta je někdy z letoška, čili rok 2021. A hodně se to používá i například pro vývoj, protože ty kontejnery vám umožňují při vývoji rychle připravit to prostředí, které potřebujete a v takovém stavu, v jakém ho potřebujete. Máš dneska, jak je ten vývoj rychlej, tak potřebujete často různé technologie, různých verzí a máš v tom kontejneru to máte zapouzdřený, tak se vám hodí ten kontejner na to, aby se tam měli přesně to běhové prostředí, jaký potřebujete. Kdybych měl tuto přednášku jednoduše shrnout, tak v podstatě příkazem alias můžete nahradit Docker pod jménem. No, ale kdyby to bylo tak jednoduchý, tak tu přednášku sem přihlašuju, protože přestože v principu ta náhrada je jednoduchá, tak není to úplný ekvivalent a může vás tam něco zaskočit. Čili tady ta přednáška se zakládá vlastně na praktických zkušenostech, máš teorie jedna věc a praxe jiná. No, ten podmen, ten vzniknul, nebo první vydání v nějaké verzi 0 něco, byl v roce 2018, takže to je relativně nová technologie, ale vlastně staví na zkušenost, nebo no, zkušenostech z používání a filozofii Dockeru, protože jako Docker je fajn, ale nebylo úplně ideální například to, že ty vývojáři Dockeru
dost zanedbávali bezpečnost, nebo takhle. Pokud šlo o nějaké bezpečnostní věci, tak to nebyla priorita. Což priorita by měla být na prvním místě, protože v podstatě bezpečnost je i marketing, že jo. Takže bezpečnost by se měla řešit. No a vyústilo to to, že se teda rozhodli, nebo rozhod asi, konkrétně to byl myslím nějaký vývojář z Red Hatu, že nakonec udělá reimplementaci, ta se jmenuje Podman a jak říkám, ta nultá verze vyšla v roce 2018. Čili ta hlavní motivace je zaměřit se na tu bezpečnost a nedávat ji na druhou kolej. Aktuálně, tedy dneska v roce 2021, je už Podman ve verzi 3. No, stejně jako Docker, tak vlastně poskytuje prostředí pro běh kontejnerů, je to vlastně daemon, nebo no, Linux se tomu říká daemon, poskytuje i nějaký API na jeho ovládání a koukneme se na další slide. No, čili tímhle příkladem můžeme, jak jsem zmínil, lehce nahradit ten podman a můžete si zkusit něco pustit. A ve většině případů to bude fajn. Ten účel je úplně stejný, má to utilitu, která používá úplně stejný přepínače v konzoli, proto je možný použít ten alias, takže pokud jde o ty funkce a přepínače, tak se vůbec nemusíte učit nic nového. A je možno používat i stejný image, takže pokud používáte image z Docker Hubu, můžete je používat, pokud máte své image, můžete taky používat. No, ale jak jsem zmínil, ta kompatibilita, ta není stoprocentní. Ono nic není ideální, že jo. První věc, kterou se to odlišuje, ale vlastně z pohledu použití není, bych řekl, tak zásadní, je, že zatímco Docker buildí ty image, tak ten podman k tomu používá standardní nástroj buildach. A pomocí tohoto nástroje můžete buildit ty svoje kontejnery z těch Docker fileů, jako máte doteďka, takže ty jdou použít, vůbec je nemusíte přepisovat. A nebo ještě navíc podporuje, že můžete si naskriptovat, jak se ten kontejner má vytvořit. Samozřejmě jsou tam jisté nuance, pokud jde o ten výsledek a td. Ale získáte taky kontejner a pokud si to naskriptujete, tak můžete tam řešit nějaký složitější věci v tom skriptu. Potom teda podman je rootless, což teda znamená, že nepotřebujete práva roota, abyste pracovali s tím podmanem a pouštěli kontejnery, což je právě zásadní bezpečnostní výhoda, protože podman jako takovej běží pod rootem. Potom taky tam nemůžete používat, pokud používáte pak Docker Compose filey, tak tam nefunguje restart always. Vlastně to, tady ten parametr můžete myslím zadávat i přímo do konzole, pokud voláte Docker. A ten parametr vám umožní teda, že po restartu vám nastartují automaticky kontejnery, který mají ten parametr nastavený. V případě pracovní stanice vlastně tohle asi neřešíte vůbec, nebo pak chcete, aby neběželi po startu automaticky, ale v případě serveru to nějak řešit musíte. Jak se to dá řešit, to zmíním později. Ten kontejner taky například pomocí toho podmenu jsem řešil konfiguraci se SSH serverem a nepodařilo se mi to nastavit tak, aby mě tam běželo neustále to SSH spojení. Přesně řečeno, teda po připojení se mě automaticky ukončovalo, přestože konfigurace všeho byla úplně stejná. Nějak to musí souviset s tím Dockerem. Já jsem to se snažil nějak zkoumat, ale nic jsem k tomu nenašel, takže kdyby někdo věděl, čím by to třeba mohlo být, tak jako budu jedině rád. Podman má i nový funkce, nějaký, a ta nejpodstatnější je, že zaved takzvanou filozofii podů. Pod je vlastně nějaká množina těch kontejnerů, který sdílejí prostředky, takže v případě nějakých větších prostředí se vám to může hodit, kdy teda nastavíte ty prostředky,
pro ty pody a ty kontejnery mě to sdílejí. Ostatně tento přístup není zas až tak úplně jako technologická novinka, ale ten podmen to má by default v sobě. Ještě bych možná měl zmínit, že vlastně podmen stejně jako Docker, tak je to vyloženě Linuxová technologie, která závisí na Linuxu, používá konkrétně cgroups a cnames a díky tomu teda řeší to zapouzření a to je ten důvod, proč vlastně s Dockerem na Windowsu a na Macu mají takový problém, protože by default to tam nejde provozovat. Vždycky k tomu potřebují ten Linux, přesně řečeno teda jako kernel, že jo. Takže se to tam řeší nějakým způsobem virtualizací a pak tam mají výkonnostní problémy, takže kdo chce jako skutečně provozovat Docker pořádně, což teda znamená asi primárně ten výkon budou řešit na serveru, tak to musí být jedině na Linuxu. No, pokud budete chtít podmen vyzkoušet, tak je úplně jednoduchý způsob použít Debian ve verzi 11. Někdy letos v létě už to je vlastně stabilní verze Debianu. A když si nainstalujete tento Debian, tak tam už je podmen normálně standardně přítomen v balíčkách. Takže klasickým způsobem, jak se instalují balíčky v Debianu, apt-get install, můžete doinstalovat podmen a začít ho zkoušet. Pokud jde o video, tak nějakou ukázku, tak to můžete pak kouknout na můj YouTube kanál, to asi nebudu tady ukazovat. A přejdeme na další slide. No, jak už jsem zmínil, tak ten zásadní rozdíl je v bezpečnosti, což bude asi ten hlavní důvod, proč to někoho bude zajímat. Čili to bude řešit primárně asi na serveru, až tam se na tu bezpečnost dbá. A jak jsem už zmínil, tak teda ten podmen běží jako rootless. Takže vy jako běžný uživatel bez problému si můžete spouštět kontejnery. Má to samozřejmě i nějaký nevýhody přímo tohleto, že to nepouštíte pod právama roota. Například takový úplně typický zádrhel tam je, že nemůžete pouštět kontejnery, které by poslouchaly na portu 80 například, prostě obecně na portech nižších než 1024, protože to jsou porty vyhrazené uživateli root, jsou takzvané privilegované porty. Řešit to můžete například tak, že upravíte konfiguraci systému a může tam kdokoliv spouštět teda, což se mi nezdá úplně ideální řešení, ale úplně jednodušší řešení je prostě to pouštět na jiných portech, na vyšších. Takže tenhle problém velice lehce vám zmizí. Potom například, když jsem řešil u Dockeru připojování file systému NoExec, tak se mi to nepodařilo zprovoznit. To je vlastně parametr, kdy připojujete file systém s informací, že nic, co na něm je, se nemá spouštět. Takže přestože tam bude nějaká binárka, která má nastaven execute file, tak to nikdo nespouští. S podmenem tohleto jde, normálně to funguje rovnou. Navíc ještě ten podmen, jak dbá na tu bezpečnost, tak v případě připojování file systému ctí pravidla toho file systému, na kterým jsou ty data fyzicky uloženy. Takže když už ten file systém by default máte připojený NoExec, tak on automaticky si do kontejneru ho taky připojí NoExec. Mluvím vlastně o takzvaných mount bodech, že jo. Potom podmen používá pro komunikaci socket. Typicky se ten socket třeba vystavoval ven, když jste potřebovali buildit nějaký kontejnery a spouštět tam testy. Ale vystavovat někde ven socket je dost velký riziko, když teda jako vlastně na něm běží proces, který má root oprávnění. Tady je to bezpečnostní riziko tím pádem, že podmen pod rootem neběží, tak upadá. Takže opět zvýšení bezpečnosti. A tady mám teda zmínění těch portů.
Když bych to tak měl shrnout, tak zásadní výhoda je bezpečnost, potom kompatibilita s Dockerem. Pokud budete používat Docker pro vývoj, tak nevidím důvod nepřejít na podmén. Navíc ještě teda umožňuje vygenerování YAML souborů pro běh v Kubernetes, čili pokud budete používat podmén, tak bude pro vás výrazně jednodušší nasazovat do Kubernetes. A jak už jsem zmínil, tak ctí tu systémovou konfiguraci. Předpokládám, že se to nebude týkat jenom těch přípojných bodů, ale i dalších věcí. No a díky tomu celkovému návrhu je ještě možnost velice jednoduše běhat takzvaně podmén in podmén. To se typicky právě problémově řešilo třeba u toho Dockeru, když se spouštěly ty kontejnery s testama, poněvadž něco vám už v tom Dockeru běželo, abyste potřebovali pouštět nový Docker kontejnery a pouštět tam testy. Tady v případě podmenu to není problém, takže na takovýhle účely se vyloženě hodí, pač vám to usnadní tu konfiguraci toho vašeho prostředí a bude to i bezpečný. Přestože ten Docker vlastně pořád je takový buzzword, zvlášť bych řekl, že korporáty třeba na něj teprve přecházejí, tak je asi téměř jistý, že postupně od toho Dockeru přejdou i nám, buď na ten podmén, nebo na jiné technologie, v zásadě na jakoukoliv asi kontejnerovou technologii, která podporuje Open Container Initiative, což podporuje právě i ten podmén. Takže jako budoucnost je rozhodně, že od toho Dockeru se půjde někam dál. Tak pokud jde pak o nějaký zdroj a zajímalo by vás to víc, tak jak už jsem zmínil, tak na podmén a na kontejnery mám nějaký video na svém YouTube, takže když kouknete na můj YouTube kanál, tak tam uvidíte praktickou ukázku videa jednoduchého užití právě podménu. Je tady teda odkaz na oficiální stránku a po podmenu jsem i před touto konferencí napsal takový krátký článek, kde tyto informace jsou taky shrnutý, takže ty najdete na mém blogu. Jinak pokud jde o PDF, tak ten taky, to už je vlastně, myslím, jo, to už jsem nahrál na moje stránky. Tak jo, tady jsou odkazy na mě. A v zásadě už můžeme přejít na otázky a případně na diskuzi. Takže když budou nějaké dotazy, tak odpovím a nebo upřesním nějaké podrobnosti. Tady koukám do diskuze, že Reza píše, že samotný Dan Walsh to byl. Tak to byl ten pán, co rozjel vývoj toho Dockeru, teda podmenu. Kdo by mě chtěl kontaktovat, tak je tady na mě e-mail a kdo má rád zábavné posty, obzvlášť třeba z oblasti HR, tak si mě přidejte na LinkedInu, jinak tu mám teda odkaz i na můj GitHub, kde jsou nějaký příklady, ať už s kontejnerama nebo s jinýma technologiema. Samozřejmě tady teda je podkaz na můj YouTube kanál tady přímo vypsaný, takže tam uvidíte nějaký návody, pokud jde o ty kontejnery. A je tam i jedno video na ten podmén. Tak jo, já vidím ještě jednu otázku v chatu. Samozřejmě. Podmén versus CRIO je v něčem podmén výhodou? Nebo oproti čemu? CRIO. Tak asi nevybavuju, co... To je taky nějaká kontejnerová aplikace, ne? Já si teda nevybavuju, přesně to tak zkrátka znamená. Takže i kdybych si vybavil, tak bych asi nedokázal zhodnotit.
Dobře. A takže doporučuji Google a zkusit si vygooglit rozdíly. Nevadí. Tak jo, máme ještě nějaké jiné otázky? Jasně, chápu, že z praxe je to vždycky nejlepší. Vidím, že ještě A se snaží psát. Případně vám všem můžu povolit mikrofony, pokud si přejete. A píše kontejner LXD a využití pro podmen. Tak já osobně toho podmena používám buď na nativním železe, nebo ve virtuálech s KVMkem. Ale předpokládám, že v LXD bude taky normálně fungovat, když někdo říkal, že tam provozuje Docker. Já osobně, ale pak jako nevidím právě, jak ten, kdo to provozoval, ty kontejnery Dockerový v LXD, tak jsem moc nechápal ten důvod, mač bych čekal, že to rovnou třeba může si tu infrastrukturu postavit na LXD, že mač jsou taky kontejnery. Akorát teda tam vlastně můžete mít celý systém, že jo, u těch kontejnerů typu Docker a Podman je potřeba to mít navržený tak, aby tam byl skutečně jenom ten jeden proces. To je potřeba se držet. Spousta lidí na to zapomíná. Tak jo, super. Pokud nejsou další dotazy, tak já bych ti znovu poděkoval za přednášku o Podmenu. Opět pozdravím Tučňáka pozadí. A tímhle uzavírám dnešní open source track na OpenAltu a vlastně uzavíráme i celý letošní OpenAlt. Doufám, že se vám